Nový domov pro seniory v Bechyni je pod střechou, stavbaři zvýšili tempo. Jihočeští záchranáři mají naději na získání 25 nových sanitek. Kraj žádá o dotaci. Knihovny na jihu Čech dostanou letos od kraje 11 milionů korun. Pohodový den, po týdnu je tu opět magazín U nás v kraji. Vítám vás u jeho sledování. V Bechyni na Táborsku se staví nový domov pro seniory. Bude mít kapacitu 122 lůžek a důchodcům nabídne vyšší komfort než současná budova. Stavba nového domova se výrazně posunula. Seniori by se měli nastěhovat už začátkem roku 2015. Na stavbě domova pro seniory v Bechyni pracuje denně 80 lidí. Rozpaky okolo pomalejšího rozjezdu jsou pryč. Stavba nového domova pro důchodce se výrazně posunula k cíli. Oproti tomu poslednímu velkému kontrolnímu dni jsme dohnali zpoždění. Dohnali jsme ho i díky mírné zimě. Nový domov je od zimy pod střechou. Uvnitř se přiblížil konečné podobě. Stavbaři udělali schodiště a příčky. Větší část budovy má okna. Momentálně se pracuje na podlahách a omítkách. Radost z toho má i ředitelka domova důchodců v Bechyni. Pokud se bude vyvíjet stavba tímhle způsobem, že opravdu se dodrží termín a že budeme moct naše seniory přestěhovat. Moderní komplex nahradí současnou starou budovu, ve které žije 62 seniorů. Takhle by měl nový domov vypadat. I díky čtyřem proskleným věžím bude světlejší a prostornější s dvojnásobnou kapacitou. Je to 122 lůžek. Pro nás to znamená, že ten nevyhovující domov, který je v Bechyni, opustíme. Problémy s úzkými chodbami a přesunem nepohyblivých lidí skončí. V novém komplexu budou 4 výtahy. Klienti domova se už o stavbu zajímají. Část seniorů je velmi nadšená, velice se těší. Část seniorů trošku neví, co od toho očekávat. Na stavbě domova je ještě hodně práce, ale za několik měsíců už bude hotový i vzorový pokoj. Celkem bude 80 jednolůžkových a 21 dvoulůžkových pokojů. Každý s vlastním sociálním zázemím. Seniory čeká příjemná změna. Najednou budou mít možnost žít jakoby ve svém bytečku, budou mít svůj prostor, budou mít své soukromí. Stavební firma dokončí nový domov pro seniory do 20. října. Pokoje se pak musí vybavit nábytkem. A já předpokládám, že naši důchodci se mohou těšit na stěhování do toho nového objektu někdy počátkem dalšího roku. Výstavba bechyňského domova pro seniory vyjde investora, kterým je Jihočeský kraj, na 150 milionů korun. Jihočeští záchranáři by mohli získat 25 nových sanitek. Kraj žádá o peníze z integrovaného operačního programu, který vyhlásilo Ministerstvo pro místní rozvoj. Každý kraj může získat až 70 milionů korun na výměnu a vybavení sanitek. Jihočeský kraj chce využít evropské peníze tak, aby je Česká republika nemusela vracet a zároveň tím výrazně obnovit vozový park své zdravotnické záchranné služby. Žádáme o 70 milionů korun na 25 nových sanitek, přičemž ten náš jihočeský podíl bude jenom 15% z těchto 70 milionů. Jihočeská záchranná služba v posledních letech rozšířila počet posádek a výjezdových základen. Potřeba nových kvalitně vybavených sanitek roste. V provozu je zhruba 60 sanitek, my je s nějakým sedmiletým cyklem se snažíme obnovovat. Postupná obměna vozového parku je pro práci záchranářů hodně důležitá. Sanitky jsou v provozu každý den. Je rozhodně lepší udržovat ta sanitní vozidla v tom věku kolem 5-6 let. Jihočeští záchranáři mají naději na získání 25 nových sanitek. Samozřejmě s kvalitní výbavou a datovým spojením se všemi nemocnicemi. To nové sanitní vozidlo podle výbavy nebo podle typu stojí kolem 2,5 až 3,5 milionu korun. Kraj zatím nemá jistotu, že peníze na sanitky získá. Na výzvu ale reagoval rychle, aby o nabízené dotace nepřišel. Všechno je financováno z integrovaného operačního programu, který vyhlašuje Ministerstvo pro místní rozvoj. Ten kýžený počet sanitních vozidel my samozřejmě nakoupíme pouze v případě, že v tomto projektu uspějeme. Jihočeský kraj financuje provoz záchranné služby ze 2/3, zatímco stát hradí jen třetinu. Dotační peníze by snížily cyklus obměny sanitních vozidel na 5 let. Já doufám, že když všechno opravdu půjde dobře, když proběhnou výběrová řízení a když se snad podaří ze státu i ty peníze, jak si vydolovat, tak sanitky budou v provozu již v roce 2015. Momentálně mají záchranáři k dispozici přes 60 sanitek. Dalších 7 osobních aut používají lékaři pro randevu systém, tedy způsob efektivnějšího využití lékařů při výjezdech k pacientům.
Zástupci tří sousedních regionů zkoumali možnosti zavedení integrovaného dopravního systému na česko-rakousko-německém pomezí. Společně zjišťovali podmínky pro případné propojení autobusového a vlakového spojení na Šumavě do jednotného systému. V budoucnu by dopravu mohli využívat cyklisté, lyžaři, turisté, ale i místní lidé, kteří dojíždějí za prací. Začátkem dubna se na Českobudějovicku rozběhnou další jazykové kurzy angličtiny a němčiny pro seniory, konkrétně v krajském městě v Lišově, v Ledenicích a Týně nad Vltavou. Příští týden začnou jazykové kurzy v Českém Krumlově a v Kaplici. Seniori se už zapojili do výuky také na Táborsku, Písecku a Prachaticku. Kurzy pořádá kraj společně s Domy dětí a mládeže. Konference o vlivu Evropské unie na život lidí se uskutečnila v Českých Budějovicích. Podle ředitele krajského úřadu Milana Kučery je to významná instituce, která usměrňuje procesy a dění v celé Evropě. Diskutovalo se o problémech a udržitelném rozvoji 10 let postupu České republiky do Evropské unie. Akci pořádala Vysoká škola evropských a regionálních studií v Českých Budějovicích. Knihovny v jihočeských městech a obcích dostanou v letošním roce od kraje 11 milionů korun. Částku schválili krajští zastupitelé. Peníze půjdou na zajištění regionálních funkcí knihoven, tedy především na nákup a distribuci nových knih. Jihočeská vědecká knihovna v Českých Budějovicích je hlavní knihovnou v kraji. Eviduje 20 000 stálých čtenářů, kteří si půjčují knihy. Krajské peníze jsou pro fungování knihoven klíčové. V letošním roce jde o částku 11 milionů korun, která je směřována na podporu tzv. Regionální činnosti knihoven. Jihočeská vědecká knihovna dostane 2 miliony 800 tisíc korun. Peníze si ale nenechá. Nakoupí nové knihy, které rozdělí mezi další knihovny. Je to speciální knihovní fond, který je pro regionální funkce určen a který se distribuje po všech i těch nejmenších knihovnách v kraji. O rozdělení 11 milionů korun se postará 10 pověřených knihoven, které jsou ve větších městech kraje. Na podporu čekají i amatérští knihovníci na vesnicích. Určitě to je pro ně významná pomoc, hlavně pro ty nejmenší knihovny v nejmenších obcích, kde samozřejmě ten rozpočet je velmi napjatý. Příspěvek kraje je stejný jako v loňském roce. Knihovny z peněz radí důležité věci. Že největší položka, která jako zahrnuje regionální funkce, je nákup a distribuce nového knihovního fondu. Patří sem i mzdy zaměstnanců. Velká část peněz se ale vloni použila na nákup nových knih. Bylo to plus minus za 3 miliony korun. Jihočeské knihovny ale nespoléhají jen na pomoc kraje, sami rozšiřují nabídku. Je zajímavé, že v loňském roce knihovny nakoupily sami ze svých prostředků knihy asi 50 tisíc svazků v hodnotě 8 milionů. Finanční podpora a obměna knižního fondu je pro čtenáře rozhodující. No v podstatě by to znamenalo zřejmě jejich likvidaci, protože bez těchto peněz by knihovny nemohly obnovovat svůj literární fond. To se ale nestane. Na jihu Čech máme 625 knihoven, které jsou nejen půjčovnami, ale i místy setkání lidí. Magazín U nás v kraji pokračuje. Hostem pořadu Otázka pro je František Štangl, budoucí ředitel Jihočeského muzea. Dobrý den, dnes si budu povídat s Františkem Štanglem, budoucím ředitelem Jihočeského muzea v Českých Budějovicích. Dobrý den. Dobrý den. Pane Štangle, vy jste se přihlásil do výběrového řízení, které jste vyhrál. S jakou koncepcí rozvoje Jihočeského muzea jste uspěl? Tak já jsem se snažil v té koncepci představit své záměry, jak by se muzeum mělo rozvíjet, a to jak v oblasti sbírkotvorné, tak i v oblasti prezentační. To bude teď hodně důležité v souvislosti s tím, že v krátké době by měla být dokončena rekonstrukce hlavní budovy Jihočeského muzea v Dukelské ulici. A samozřejmě před námi bude velký úkol naplnit ten objekt stálými expozicemi, které budou zajímavé pro potenciální návštěvníky. Kdy jako ředitel převezmete Jihočeské muzeum? Já bych měl nastoupit do funkce ředitele od 1.5. letošního roku. A myslím si, že v té době už bude víceméně ta vlastní rekonstrukce dokončena. Tam tíži té rekonstrukce nesl stávající ředitel, pan magistr Pavel Šafr. A myslím, že si zaslouží za to velké poděkování. A já doufám, že ta budova tak, jak byla navržena, jak byla zrekonstruována, bude návštěvníkům i pracovníkům muzea řádně sloužit. Vy jste byl řadu let vlastně radním Jihočeského kraje, zároveň náměstkem Jihočeského hejtmana. Jaké máte informace o Jihočeském muzeu? Tak samozřejmě jako gesční radní mám informace poměrně dlouhé a dobré. Vím,
že ty sbírky v muzeu jsou skutečně mimořádné, jsou založeny na městských sbírkách, respektive vychází Jihočeské muzeum z Městského muzea zde v Českých Budějovicích, takže určitě jednou z nosných expozic bude expozice věnovaná magistrátnímu městu České Budějovice. To v příštím roce oslaví 750 let od založení Přemyslem Otakarem II., takže doufám, že v tom příštím roce otevřeme zásadní expozici věnovanou magistrátnímu městu, ale prostě nazbíráno je spousta věcí i v dalších oblastech, ať už je to botanika, chladné palné zbraně, umělecký průmysl, je tam mimořádná mineralogická sbírka, včetně velké sbírky vltavínů, mimořádné jsou sbírky skla. A musím říct, že já velmi toužím po tom, aby jsme začali pracovat se sbírkou loutek a loutkových divadel, protože to je záležitost, která by mohla do muzea přitáhnout návštěvníky, zejména děti a rodiny s dětmi, ale i třeba zahraniční turisty. To si myslím, že je ta silnější stránka vlastně Jihočeského muzea, vlastně ty sbírky, které jsou v depozitáři. Zeptal bych se na tu nejslabší stránku momentálně, v čem ji vidíte? Tak já ještě se zmíním o jedné další silné stránce, a to jsou zaměstnanci muzea. Samozřejmě. Myslím, že opravdu tam pracuje spousta profesionálů, kteří za tu instituci dýchají, a myslím si, že bude třeba opravdu na té prezentaci zapracovat. Ale tím se dostávám k tomu, co je nejslabší stránkou muzea. Tou je samozřejmě to, že muzeum bylo 2 roky zavřené. A tudíž se tam lidi odvykli alespoň do té hlavní budovy chodit. Takže my budeme mít teď spoustu práce s tím, je do muzea opět naučit chodit. Takže to je věc, která nás čeká, a to jak prostřednictvím tematických výstav, tak prostřednictvím stálých expozic. Kdyby vlastně měla být hotová ta rekonstrukce Jihočeského muzea, kdyby měla skončit, a kdy počítáte, že by se tam mohli podívat první návštěvníci? Tak ta rekonstrukce víceméně by měla končit někdy koncem dubna. Tuším, že někdy kolem 15. května by měla být kolaudace. A já doufám, že návštěvníci se tam podívají ještě do prázdného muzea formou nějakého neotevřených dveří někdy průběhu měsíce května, a myslím si, že už jsou připravovány nějaké tematické výstavy, tak aby opravdu návštěvník měl možnost muzeum ještě ne zcela zaplněné zhlédnout. A já doufám, že to muzeum, tak jak je teď zrekonstruované, bude pro návštěvníky milým a přívětivým prostorem. Na mé otázky dnes odpovídal František Štangl, budoucí ředitel Jihočeského muzea v Českých Budějovicích. Díky za rozhovor a na viděnou. Děkuju a na shledanou.